pozdně barokní radnice palácového typu z let 1765 až 1769 je dílem architekta Jana Josefa Wircha, mimo jiné autora znamenité přestavby arcibiskupského paláce na Novém městě pražském a vedle Itala Karla Lurága asi nejsvéráznějšího a nejtalentovanějšího architekta krátkého údobí českého rokoka. Dvoupatrová budova měla původně podloubí, které bylo v 19. století zazděno. Nad vchodem do radnice je umístěn znak města Čáslavy, na kterém jsou znázorněny tři věže nad otevřenou bránou, dva trubači a uprostřed český lev.